Česká města mají co ukázat a my to víme, protože tu žijeme s vámi. I vaše město může být prima. Pořadu Prima město ukážeme to nejlepší. Šikovní lidé, bohatá historie a kultura, krásná příroda i zajímavá kuchyně. To a mnohem víc v exkluzivních reportážích z měst, která jsou vaším i naším domovem nebo možná typem na výlet. V pátek po zprávách z regionu na CNN Prima News.